Vážení diváci, vítám vás v dnešní poradně, bylinkové poradně Ivany Reginy. Ano, tak jako máme všechny orgány, máme i pokožku. A s pokožkou dnešní populace má problémy. A já vám poradím rychle a jednoduše, jak na to. Matka příroda nás obdarovala různými bylinkami, plody, léčivkami. Takže jednoduchý recept. Listy vinné révy potrháme. Je úplně jedno, jestli je to červené víno anebo bílé. Tak lehce potrháme. Přidáme čerstvý jitrocel. Vidíte, jak je krásně zelený. Ano, jitrocel je protizánětlivý a má i krásné regenerační účinky a je to i vynikající antioxidant. Tak, tyto dvě léčivky hodíme do mísy. Vezmeme olivový olej a takhle krásně zalejeme. To nebudeme papat, necháme to louhovat 48 hodin. Veškeré léčivé síly z těchto dvou léčivek se rozloží, rozpustí do oleje, pak vycedíme a postižená místa několikrát denně potíráme. A věřte tomu, je to hodně starý recept a je velmi účinný. Takže vám přeju, ať se vám daří, ať vás nic nebolí a ať mě minimálně potřebujete. Vaše Ivana Regina.